Tak, teď se můžete podívat, jak tady natáčí. ten nedořez, jo. To, co je tady ulomené, to je nedořez. Jo. Tady u takového stromku ten zásek máš skoro v půlce, ale jo, jako prstím, tady u toho nic nešlo. No. 1/3 až 1/5. No. Toto nedořez musí zůstat. Vždycky si uvědomte, že to je, že vyřežete tady, no, vyše. A tady máte Tlak. konec toho zaseku. Takže měříte ty 2 až 4 odsaď sem. No. Odsaď sem, ne odsaď až sem, jak tu je ten zasek takhle šikmo, tak ne odsaď 2 až 4, ale už odsaď. No. V tom nejužším bodě. V tom, kde se ten zbíhají ten vodorovný a šikmý řez zaseku. No.